Zdravím všechny u šesté části série tutoriálů After Effects pro začátečníky. Já jsem tak přemýšlel a hledal jsem jakoby nějaký další téma, který bych mohl ještě začátečníkům trošku vysvětlit, nebo který by se hodilo do této začátečnické série. A myslím si, že tutoriál o kompozicích je ideální volba, protože tento program je vlastně stavěný na práci s kompozicema. A měli byste vůbec pochopit, k čemu se jako kdyby používají, nebo proč tady vůbec jsou a k čemu je dobrý je používat. Tento tutoriál bych rozdělil do takových bloků. První z nich by byl ten, kdybych vám řekl stručně, k čemu ty kompozice slouží a proč je dobrý používat. V dalším bloku bych vám ukázal na příkladu, jaký je rozdíl v tom, když ty kompozice budete používat a když je nebudete používat. Pak bych vám vysvětlil, jaký je rozdíl mezi kompozicí a prekompozicí a následně bych vám ukázal zase nějaký ukázky, jak se dělají třeba ty prekompozice. A nakonec bych vám vysvětlil, k čemu slouží tlačítko Collapse Transformation, což je tady tahle ta hvězdička u těch vrstev. Jak jsem už řekl, tak tenhle ten program je založený na práci s kompozicema. Co si vlastně pod těma kompozicema představit? Tohle je jako kdyby nějaký projekt a vy jakoukoliv práci, kterou jim děláte, musíte vytvořit právě za pomocí těch kompozic. A k tomu, aby se tady vůbec něco vytvořili, musíte vytvořit alespoň jednu. A vy máte jakoby dvě možnosti. Buď veškerou tu práci, kterou tady děláte, můžete vytvořit pouze v jedné kompozici. A nebo máte naopak druhou možnost, a to je tím, že si jakoby pomůžete a tu práci, celý ten projekt, nebo jednotlivý prvky toho videa, té animace, který tady máte, tak si můžete rozdělit do nějakých dalších kompozic nebo podkompozic, záleží, jak tomu chceme říkat. Respektive prostě si to rozsekáme, ten projekt, na nějaký určitý části a potom to všechno složíme v jedné finální kompozici, kterou už teda exportujeme. Ukážu vám to asi na příkladu, což bude nejideálnější. Vůbec vám tady dneska nebudu vykládat o tom, jak se kompozice vytváří, mění a tak dále, protože to už jsem ukazoval, myslím, že v třetí části, takže tím bych se dneska nezabýval. Mně jde o to, abyste pochopili, k čemu ty kompozice jsou a proč je používat. Takže já tady mám připravenou takovouhle animaci jednoduchou, kdy mi tady vyjíždí nějaký obrázky s rámečkama, nějaký jména tady jsou, nějaký popisky. A vedle toho mám nachystanou animaci úplně stejnou. A hlavní rozdíl v těle těch dvou kompozicích je ten, že v téhle zelené kompozici jsem používal kompozice další a dostal jsem se v té finální kompozici na nějakých 13 vrstev se vším všudy. A kdežto v téhle červené kompozici jsem kompozice nebo další podkompozice nepoužíval vůbec. Můžete si všimnout, že je to čistě, jsou to jenom vrstvičky, případně tady obrázky rovnou, ale nic jiného, žádný kompozice. A z 13 vrstev jsem se dostal na bezmála 50 vrstev. A v tom je hlavní rozdíl. Vy vlastně jste schopni tady tuhletu věc udělat jedný jediný kompozice bez použití dalších kompozic, ale nastává tady prostě obrovský chaos, co se týká vrstev. Je to nepřehledný, je těch vrstev tady zbytečně moc a ta flexibilita té práce se dostává úplně jinam. Tady to máte všechno krásně, jako kdyby jinak těch vrstev je tady míň, více v tom orientu, a mám s tím jako kdyby lepší manipulaci, protože když bych teďka chtěl vzít jakýkoliv tady tenhle ten obrázek, tak ho můžu vzít, posunout, jinak zvětšit, můžu si s ním dělat jako kdyby co chci. A mám ho jako kdyby jednu vrstvu, kterou můžu vypnout, kterou můžu s ní prostě udělat opravdu cokoliv. Když bych to samý chtěl udělat teďka tady, tak si představte, že celý tady tenhle ten jeden rámeček s tím obrázkem a celá ta animace, jak funguje, je místo v jedné vrstvě, tak je teďka o 8 vrstvách. Jo? Prostě neskutečný chaos. Takže tady vlastně vidíte, jaký je rozdíl v tom, když použijete ty kompozice a když je nepoužijete. Teď se vám pokusím ukázat a vysvětlit, proč jsem zrovna tady třeba ty kompozice použil. Ta animace teda vypadá ještě jednou takhle. A můžete si všimnout, že vlastně těch pět prvků, jako kdyby tohohle videa, jsou vlastně všechny stejný. Je tady vždycky nějaký rámeček s obrázkem uvnitř, nějakým textem a proužkem. Animace je úplně stejná a vy vlastně jediný, co v těch rámečkách potřebujete měnit, je obrázek a text. A když byste třeba takovýhle rámečku měli dělat, nebo takovýhle profil měli dělat třeba 50 a dělali to tím a tím způsobem, a nebo naopak dělali po každý vždycky jeden, jako kdyby od znova, tak s tím ztratíte spoustu času. Můžete to udělat velice jednoduše.
Já jsem postupoval třeba tak, že jsem si nejdřív připravil všechny fotky pro ty daný jako dvě profily. Takže jsem si vytvořil jednu kompozici o rozlišení 800x800 pixelů, tam jsem si naimportoval fotku a nazvětšoval jsem, jak potřeboval, naposouval tak, abych ji neměl samozřejmě někde shaderem, tady tu paní. A takhle jsem si stejně připravil, nebo už jsem si to mohl zase zduplikovat, protože jsem už měl nastavený nějaký rozlišení a tak dál. Fotky samozřejmě, nebo scaly těch fotek samozřejmě se nebudou, protože vždycky každá fotka z toho internetu je jiná. Takže jsem si v každý tom profilu musel tu fotku prostě jinak naposouvat, nazvětšovat a tak dál. Takže jsem si připravil nejdřív fotky, potom jsem si připravil další kompozici, což už byl jako kdyby ten finální profil, kdy jsem tam vložil tu připravenou fotku. Vytvořil jsem tady nějaký rám, vytvořil jsem tady nějaký text a pruh. Potom jsem to všechno naanimoval. A když bych chtěl dělat další profily, tak postupuji úplně jednoduše. Protože už tohle to mám všechno hotový, tak proč bych to všechno dělal znovu, když můžu použít tady tuhletu kompozici, kterou už mám hotovou a jenom v ní vyměnit pár věcí. Takže když bych teďka chtěl rozšířit třeba tady tenhle ten profil o třeba 7. 8., tak si musím připravit další fotku, takže zduplikuju, otevřu, najdu si tady ve footagech nějakou další, takže můžu takhle přenahradit, ale samozřejmě nebude zase sedět velikost, jak jsem říkal, každá fotka je prostě jiná, takže zmenším a napozicuju. A vrátím se zpátky do projektu, teďka vytvořím duplikát už toho hotového profilu, jakýhokoliv, takže Ctrl-D, otevřu, vyměním připravenou fotku přes Alt, takže mám změněnou fotku, všechny animace mě pořád fungují a přepíšu tady k tenhle ten text, na co potřebuju. Jo. A teďka stačí do té finální kompozice, zase díky tomu, že už mám všechno nastavené, scaly a tak dál, tak jenom třeba zduplikuju tuhletu levou dolní, ten levý dolní profil, vysunu takhle ven a přenahradím ho připraveným profilem číslo 6. Jo, a mám to takhle hotový. Jo, velice snadno udělaný a takhle to můžete pokračovat dál. Jo, když byste tohleto měli dělat tímhle tím způsobem, tak se dostanete na úplně jináčí častý tvorby. Důležitý je samozřejmě říct, že vy vlastně tohleto je poměrně jednoduchá ukázka. Vy můžete klidně cokoliv si připravit ve zvlášť kompozici. Může to být každičkej text, každičká vrstva, kterou tady v téhletý finální kompozici vidíte, může být připravená ve zvlášť kompozici. V jedné kompozici můžete mít například pozadí, v jedné kompozici můžete mít tady tyhle texty a tak dál a tak dál. Takže to je důležité, abyste si uvědomili, že je vlastně vždycky jenom na vás, jestli si to do té podkompozice kompozice chcete připravit a jestli je chcete vlastně používat. Hlavní rozdíl je taky třeba v tom, jak jsem říkal, že byste chtěli najednou s nima začít hýbat. Jo? Když tady to už mám jako jedinou vrstvu, kdežto tady těch vrstev mám 8, jo? Takže tady za to můžu klidně vzít prostě a celý to jako kdyby zmenšit, posunout, jo? Nebo to celý prostě vypnout. Můžu taky klidně přehodit ty profily, že jo? Když se mi nebude líbit tady to řazení těch profilů, že bych chtěl mít nahoře vlastně všechny třeba chlapy, tak si označím tady tuhle a najdu si v projektu toho pána, což byla šestka, přenahradím a teďka tím pádem tenhle ten profil musím nahradit, chybí mi tady pětka tuším, takže takhle, jo, a mám to takhle všechno během chviličky vlastně přenastavení, přehození, jo, takže tohoto je využití kompozic. V After Effects je ještě jiná obdoba kompozic a to jsou takzvané prekompozice. Hlavní rozdíl mezi kompozicí a prekompozicí je ten, že prekompozice vytváříte uvnitř již nějaké hotové kompozice. A prekompozice, nebo dali by se vlastně teda tím pádem označit jako nějaký podkompozice. Vytváříte vlastně tak kompozici v kompozici. Prekompovat můžete jakýkoliv vrstvy v nějaký hotový kompozici, ať už je to právě vnořená kompozice, nebo je to nějaká videovrstva, nebo vrstva z After Effects. Můžete prekompovat jedinou vrstvu, můžete prekompovat určitý výběr, skupinu. Nejjednodušší příklad, na čem vám to ukázat, by byl ten, když bych se vrátil třeba do
tady tyhletý chaotický kompozice a chtěl bych se dostat na stejnou úroveň, jako byla tahleta správná, nebo ne správná, ale daleko samozřejmě flexibilnější. Respektive na stejný počet vrstev, jako je tady. Takže si označím ten jeden z těch profilů, těch 8 vrstev, a dám přes prvý tlačítko Precompose, nebo Layer Precompose. A nějak to nazvu. A takhle postupuju u všech těch profilů. A teďka vlastně dělám to, že si každý těch 8 vrstev házím do nový kompozice. Takže každý ten profil, nebo všech těch 8 vrstev se přesunul jako kdyby do nějaké kompozice. A 4 a poslední 0,5. A můžete si všimnout, dostal jsem se v tuto chvíli na 13 vrstev, což je úplně stejný počet, jako je tady v této původní nebo lepší variantě pracovního nějakého postupu. Takže vytvořil jsem teďka úplně to samý právě pomocí těch prekompozic a můžu se tím pádem teďka dostat do jednotlivého profilu. Tady to samozřejmě vypadá teďka trošku jinak, protože nevypadá to třeba jako když bych šel do tohle profilu, kdy ten profil mám v tom svým původním originálním rozlišení, protože prekompozice v případě toho, že označujete jako kdyby víc vrstev najednou, což když to udělám tady u tohle, tak vám to povolí pouze tuhle tu možnost, což právě znamená, že zachová rozlišení té kompozice, ze který to vlastně jako přesouváte, nebo vytváří tu prekompozici, což je v případě tohodle nějaká Full HD kompozice, takže proto. Ale jako kdyby zůstávám to všechno na jako kdyby nějaký stejný pozici, všechno je vlastně funguje tak jako předtím, jenom s tím, že teďka to máte jako dejme tomu zvlášť vrstvu, takže zase to můžete jako vrstvu vypnout, můžete to jako vrstvu posouvat a už se nemusíte bát, že nějakým způsobem hýbnete s tou animací. Takže to je jedna věc, no a ve finále třeba tomu můžete posunout ještě na další level a to je ten, že všechno, co tady máte, můžete prekompnout ještě do jedné kompozice, nebo řekněme všechny ty profily. Takže všechny ty profily označím a dám znovu precompose a nazvu to jako třeba profily, ale ideálně to bude lepší s tím, když to označím i s těma textama, takže abych manipuloval zároveň i s těma textama, takže napíšu takhle profily. A teďka jsem vlastně ještě jako kdyby snížil počet těch vrstev a můžu s celýma těma profilama teďka hnout jako s celkem. Jo, můžu ty jako celek zmenšit, posunout a dělat s ním prostě další věci. Když se vrátím k té nabídce, kterou nám Precompose nabízí, takže v případě, že jsme označovali víc vrstev, tak jsme si mohli všimnout, že jsme měli povolenou pouze tuhle tu možnost. A pokud bych ale označil jednu vrstvu, tak už se mi otevře i ta druhá. A jaký je mezi těmahle dvouma teda rozdíl? Já popíšu, co teda aktuálně prekompuju. Je to teda solid, který je zmenšený, je do něj vyříznutá díra pomocí masky a je na něm efekt fill, abych to přebaroval takhle na tu modrou. Takže když to prekompnu a zvolím Leave All, tak se mi stane to, že když se do té prekompozice dostanu dovnitř dvojklikem, tak vlastně vidíte úplně ten originál, ten solid, čili bez masky, bez efektu fill, bez nějakého zvětšení. Protože všechno to, co jsem teďka vyjmenoval, mě zůstalo na té prekompozici, v té dané kompozici, ze které jsem to vlastně dělal. Takže vidíte tady, že tady je scale na té kompozici, je tady ten efekt, je tady maska a je tady efekt fill. Jo? Takže tohle to je s možností leave all attributes. Když bych udělal druhou možnost, move all attributes, tak se mi stane to, že už tady žádný masky, efekty nemám a všechno se mi přesunulo do té prekompozice. Jo? A všechno mám vlastně tady. Další ještě taková zajímavá věc, která by šla vlastně ukázat, je v případě třeba loga nebo textu. U textu třeba se vám mohlo stávat, že když jste použili třeba nějaký efekt blur nebo používali jste plugin Twitch, tak ten Twitch jako kdyby nešel za hranice toho textu, jo? Že se řezal v oblasti jenom toho textu a ten efekt jako by nešel dál
kolem toho textu. A na to právě se používal Precompose, nebo že jste si ten text dali do kompozice a až teprve na tu kompozici jste vložili ten Twitch nebo ten Blur efekt a pak to fungovalo. Takže to je jedna věc, nebo taková vsuvka. A tady mám třeba logo, který je v originále normálně 100% teďka velký. A když bych dal Precompose Leave All, tak se dostanu přesně na velikost toho loga. Jo, takže teďka mám kompozici, kde je to logo a ta kompozice má tady to původní rozlišení. Když bych teďka udělal tu samou věc, ten samý vlastně prekomp, ale move, tak vlastně zachovám rozlišení kompozice, ze které jsem to původně dělal a to logo uvnitř mám vlastně stejně malý. Jo, takže rozlišení jenom je Full HD a to logo mi zůstalo stejně velký. Připravil jsem tady ještě jeden typ práce, který v After Effects někoho může potkat a to je, pokud tady budete třeba stříhat video nebo přidávat tady do videa nějaké efekty. To znamená, když si tady nějakým způsobem připravíte záběry nebo rozstříháte si to video nebo si sem importujete střih z premiéry a teďka byste na každém záběru chtěli něco dělat. Je zase blbost tady vytvářet nad těma danýma záběrama vrstvy, krátit je, jo, a prostě to setupovat v té finální kompozici, když můžete každý ten záběr prekompnout a všechno dělat v rámci jedné kompozice, nebo ten daný záběr mít v jedné kompozici a tam si dělat ty konkrétní úpravy. S tím, že teda ukážu ještě jednu věc, co se pojí k tomu precompose. Ten precompose je ideální právě na to, kdy si ty jednotlivé střihy hážete do těch podkompozic, takže zase mám tady nějaký jeden střih, a ten bych si chtěl přesunout do kompozice, takže precompose. Můžu to nazvat jako třeba SH03. A mám tady možnost, kterou jsem nevysvětloval, což je Adjust Composition Duration. Když bych to neudělal, tak se mi stane tohle. Dívejte se, jak vypadá ten střih, jak vypadá vizuálně ta vrstva. A teď se mi stane tohle. Jo, teď se mi jako kdyby ta vrstva rozšířila do stran. I přesto, že jako kdyby se mi ten střih nějak jako kdyby neposunul, tak vidíte, co se mi stalo i tady. Jo. Já tady prostě takovouhle věc nechci mít. Jo. Já bych to chtěl udělat daleko líp a mít to připravený třeba i pro nějakou stabilizaci, pro tracking a tak dál. Takže to vrátím zpátky a dám precompose. Zaškrtnu to adjust composition duration, pojmenuji a dám OK. A vidíte, že ta prekompozice se mi vytvořila přesně na délku toho střihu. A to samý, když se do něj prokliknu, jo, tak mám ten daný shot jenom v rámci toho jednoho střihu. A teďka už tady můžu dělat ty stabilizace, trackingy a všechny ostatní věci. Můžu to nějakým způsobem barevně korigovat ten obraz a tak dál a tak dál. A vlastně v té finální kompozici se v rámci toho daného střihu ustarám jenom o to, jestli jak má být třeba dlouhý ten střih, jestli bych ten záběr mohl ještě třeba trošku zvětšit, mohl bych ho třeba nějakým způsobem zpomalit. Jo, a dělám to všechno na jedné vrstvě nebo jednou vrstvu, jo. Nemusím tady ovládat prostě dalších 5 vrstev nad tím. A všechno to mám vlastně uvnitř. Poslední zastávka dnešního tutoriálu bude u tlačítka Collapse Transformation, což je tohleto sluníčko, tohleto tlačítko u každé vrstvy. A to se pojí ke dvěma jako kdyby vrstvám, nebo ke dvěma zásadním věcem v After Effects, a to jsou vektorové vrstvy a vrstvy kompozic. Respektive když chcete přenášet nastavení vrstev z kompozic do kompozic. Zastavíme se prvně u těch vektorů, takže když mám tady naimportovaný nějaký logo křivkový ve formátu PDF, tak defaultně scale vidíte 100% a to logo je takhle malinký. Tak já bych ho chtěl zvětšit třeba 500%. A vidíte, že se rasterizuje, prostě je to rozpixelovaný, rozmazaný, prakticky k nepoužití. A i přesto, že to je křivkový logo, tak se vám to stává a je to právě díky tomu, že nemáte u toho zaškrtnutý tady to Collapse Transformation, to sluníčko. Tím pádem teďka už Aftery ví, že se jedná o křivkovou záležitost a nyní už tu vrstvu vlastně můžete zvětšovat, jak chcete a kvalita se nikam nestrácí. V případě kompozic přenáší tlačítko Collapse Transformation například blend mody do kompozic, motion blur, vektorové vrstvy zase a spousty dalších věcí. Zase když to ukážu na příkladu,
Tak tady zapnu kompozici, kterou mám připravenou. Když se v ní prokliknu, tak je to jako kdyby nějaký primitivní zaměřovač. S tím, že vevnitř tady tohoto čtverečku je oříznutá adjustment layer a na ní je efekt fast build. To znamená, v praxi by to mělo fungovat tak, že to, co je v tomto čtverečku, bude rozmazaný. A když já jsem si tuhletu kompozici naimportoval do téhle, ještě teda upozorním, že tyhle ty čáry sahají mimo tu kompozici, což vizuálně je tady vidět, tak teďka by mě třeba napadlo, že ten zaměřovač je moc velký a já bych ho nechtěl jako kdyby zase se do něj vracet a všechno upravovat, tak bych ho zmenšil. A teď samozřejmě se stane tahleta věc, že samozřejmě když zmenším tu kompozici, tak se mi to ořízne všechno podle toho zmenšení. Jo, že mi to jako kdyby nepřesahuje. I přesto, že ty čáry jsou výrazně delší, než je samotná ta kompozice. A na to právě může posloužit ten Collapse Transformation. Takže když to zapnu, tak si můžete všimnout, že jednak mám ty čáry tam, kde vlastně, že ty čáry mě přesahují to původní rozlišení té kompozice, i když je zmenšený. A navíc mě tady už funguje i ten Fast Blur v tom čtverci. Ještě asi tady mám daný blend mode na tom čtverci, takže já ho zatím vypnu. Vidíte, že se přesouvají, nebo respektive se tam aplikují i blend mody, jak jsem říkal. Takže teďka vidíte, že když já budu pohybovat s tím zaměřovačem, tak se mi maže všechno, co je v tom čtverečku. Tak, to je jedna věc. Tady pozor. Občas se stává, že když například teďka bych na to vložil nějaký efekt, tak se vám můžou některé ty efekty vyrušit, nebo celý ten kolaps se vám jako kdyby zruší. Nevím, proč to dělá, někdy se to stane, někdy se to nestane, nevím, jaký tam jsou jako kdyby úplně podmínky. Pak je ještě dobrý vidět, že automaticky, když tohoto použijete, tak se vám vypne možnost motion bluru a blend modu. Takže proto všechny ty blend mody, pokud chcete, aby nějakým způsobem se třeba tyhle ty vrstvy nějakým způsobem prolínali tady do té kompozice, tak ty blend mody musíte nastavit v této původní kompozici, takže tady. Jo, takže bych musel nastavit třeba, já nevím, co bych mohl použít, řekněme třeba add, a pro lepší asi názorní tady použiju spíš fotku. Jo, vidíte, že se mi ty čáry teďka blendují do toho obličeje nebo do toho obrazu. Jo, a co se týká toho motion bluru, tak to samý. Když já bych teďka tady rychle naanimoval pozici, nějaký je hodně rychlej pohyb, tak si můžete všimnout, že když bych zapnout to nemůžu a když to zapnu takhle, tak se tady vlastně stejně nic neděje. Musím jít do té kompozice a všechny ty motion blury naklikat tady, jo, u těchto vrstev, kterých chci, aby se mi rozmazávaly. Takže tady u těchto třech vrstev to zapnu. Můžu pro jistotu i tady a vrátím se semka a už vidíte, že mi ten motion blur funguje i zde. Další příklad, když už mám tady vytvořený nějaký kompozice v tom projektu, tak mám tady třeba tohleto jednoduchý logo, který jsem si dělal pro tuhletu kompozici na začátek. Tak tohleto logo je zase udělané pomocí textů a shape layers, čili v obou případech jsou to defaultně už vektorové vrstvy. A když to jako tu kompozici logovou přesunu semka zase na ten obrázek a budu chtít to logo zvětšit. Takže prescale, zase vidíte, že se ta kvalita ztrácí a ztrácí se proto, že zase nemám zapnutý to sluníčko. Ve chvíli, když by to nebyly vektorové vrstvy, tak by se nic nestalo, ale vzhledem k tomu, že je to tvořený textem a shape layers to logo, tak se to teďka bude chovat jako vektor a můžu to zvětšovat, jak chci. Takže to je zase jedna z dalších ukázek, jak nebo proč to používat tady k tuhletu možnost. A to bude asi ode mě pro tenhle tutoriál všechno. Já doufám, že jste toho pochopili co nejvíc, že jste se toho naučili co nejvíc. Bylo to poměrně delší návod, ale řekl jsem tady zhruba to, co jsem říct chtěl. A zase je to nějaká lekce zase pro začátečníky, takže myslím si, že by se to měli ocenit, protože jsou to věci, které byste rozhodně měli vidět, než jako kdyby s něčím tady začnete pracovat. Takže to je ode mě všechno pro ten návod a někde zase u třeba 7. série tutoriálu pro začátečníky v After Effects. Čau!